Ahoj, vítám vás u nového dílu ze série From Zero to the Moon, ve které se vám snažím ukázat svůj progres ve světě investování do akcií. Díly z této série vycházejí jednou měsíčně ve formě portfolio updateů, ve kterých si ukazujeme nové nákupy, změny v portfoliu a obecně, jak se to v portfolio bude dále směřovat. Dneska jsem si pro vás připravil až 5 nákupů, z toho 3 úplně nové společnosti a 2 nákupy společnosti, které už jste mohli vidět v minulém videu. Takže pojďme se na to rovnou podívat. Portfolio si stejně jako minulý měsíc ukážeme na serveru Tipranks. Tady můžete vidět jeho overview, ale pojďme prvně na společnosti, které jsem dokoupil. První společností je společnost AT&T, kterou jsem koupil 3.11. Dokoupil jsem teda jenom jednu akci za $27.60 a dokupoval jsem to v průběhu prezidentských voleb, protože ta cena se mi zdála docela fajn a kupoval jsem jenom jednu akci z toho důvodu, protože jsem koupil ještě 2 akcie společnosti Intel za $45 přesně. Tyto 2 akcie jsem koupil v průběhu prezidentských voleb, kdy ty ceny byly fakt nízko. Hlavně u Intelu mi to krásně zprůměrovalo cenu a díky tomu jsem se i částečně dostal do plusu, nebo pomohlo mi to se dostat do plusu u Intelu. Tyhle 2 firmy ale už jsem představoval nebo ukazoval v minulém videu, takže si pojďme v uvozovkách odhalit ty 3 nové společnosti tím, že se podíváme na celkové portfolio skládající se ze všech společností. Tady můžete vidět moje portfolio v celé svojí kráse. Kromě 5 námi známých společností z minulého updateu jsou tu i 3 nové společnosti. První z nich je společnost Activision Blizzard. Tuto společnost jsem kupoval 10. listopadu za $73.90 a nyní je její hodnota přes $78. Tudíž můžeme vidět, že už jsem na ní něco v plusu. Důvody pro její koupy jsem zmínil ve své analýze na Instagramu Investor Amatér, kde si ji můžete najít, můžete si to přečíst a můžete mi tam napsat váš názor na tuhle společnost. Druhou společností je čínská společnost Ehang Holdings Limited. To je čínská společnost zabývající se výrobou a autonomií dronů na přepravu lidí, zásilek nebo hasicích dronů. Tuhle společnost jsem koupil hlavně z důvodu toho, že myslím, že drony jsou budoucnost. Ono už se to teda nějakou dobu tady vykládá, nějakých pár let se tady omílá, že drony jednou budou budoucnost. A já si to myslím a ta doba ještě nepřišla, jejich využití ještě není takové, ale já si myslím, že bude. A tahle společnost je mojí sázkou na tohle odvětví. Koupil jsem 5 akcí za cenu $11.22 na akci, zhruba tadyhle někdy, zhruba 19. listopadu. A na každé akci jsem teda už skoro $4 v plusu, což dělá dohromady skoro $20 plus, necelých nebo něco málo přes 30%, což je za 2 týdny vlastně super zisk. Já mám svoje price targety na příští rok u téhle společnosti minimálně na $30, ale myslím si, že by to mohlo být i víc. Na začátku příštího měsíce je earnings call nebo earnings report téhle společnosti a já očekávám dobrý report, tudíž očekávám i zvýšení ceny někam klidně k $20 už teďka po earnings callu. A třetí společnosti je společnost Tattooed Chief, ticker symbol TTCF. To je společnost, která, ač název říká něco jiného, je společnost zabývající se výrobou mražených veganských jídel. Tato společnost má za sebou relativně nedávno vstup na burzu. Celkem se mi vydařily tyto nákupy zatím. Následoval tady sešup dolů. Mně se tahle společnost líbila, takže jsem se ji rozhodl koupit a koupil jsem ji vlastně tadyhle někdy, tadyhle 23. listopadu, takže až tady. 3 akcie za cenu $15.30, což také jsem na ní něco málo v plusu. Můžeme se podívat na celkové teda to portfolio.
A můžeme vidět, že všechno mám teda v zelených číslech, i když každá stránka udává krapáteček jinou cenu, takže v tabulce se mi teda Intel ukazuje něco málo v minusu, i když tady je něco malinko v plusu. Ale když už jsme u té tabulky, tak v té také nastaly nějaké změny. A to změny v tady v těch dvou kolonkách count a average cost, od kterých se pak odvíjejí i ostatní kolonky. V těchto kolonkách mám nějaký vzorec na výpočet vlastně toho průměrné ceny jedné akcie a počet akcí. Tenhle vzorec nepočítal s prodejem akcí, což jsem v tomhle týdnu napravil. Už upravil jsem ten vzorec tak, aby počítal i s tím, že odprodáte část svých pozic. Můžeme si to ukázat na AT&T, které vlastně 3 akcie, průměrný kost $28.37. Kdybych prodal tuto svoji pozici třeba 30. listopadu, tak můžete vidět, že se mi právě změnil počet akcí na 1, average cost na 27,6. Když to smažu, tak se mi to zase vrátí na 3 akcie 28,37. Nechávám tady pár vteřin, můžete si to tady zastavit na okopírování toho vzorce, kdo tu tabulku používá. S tímhle vzorcem jsem ho vymýšlel, ale je naprosto funkční tak, jak je potřeba. Tadyhle jenom pozor, mezi těmi uvozovkami není mezera. Když ji tam dáte, tak už to zase bude brát něco jiného, takže tam mezera být nesmí. Úplně stejný vzoreček je tadyhle vedle, akorát vzorci sumifs místo average ifs. A jinak je ten vzoreček úplně stejný. Na každém sloupci, u každé společnosti se mění akorát tady tohle číslo, které si bere vlastně údaje podle názvu. Tady vidíte, AT&T bere buňku B3, což je název AT&T, Cisco B4, název Cisco logicky a tak dále. Jak můžete vidět, právě tady u toho Intelu mám něco málo v minusu, na ty pranks něco málo v plusu, já beru, že jsem vlastně víceméně na nule. V jednu dobu jsem tady byl i docela dost plusu, asi 2% dneska, ale na konci vlastně dne to trošku padlo. Ale jinak většina portfolia zelená, zisk 33%, 22%, 5,7%, 7,29%. Zatím to trefuju, Ehang se zatím zdá, že se ta investice podařila, že jsem to trefil, i když tady je potřeba říct, že to za 2 týdny šlo o ty $3 nahoru, o ty 4 skoro, takže stejně za 2 týdny to může být zase zpátky, ale já jsem zatím s tím spokojený. Diverzifikace portfolia se tak nějak drží, technologie 40%, což jsem si dal za cíl, consumer staples 28, communication services 22, real estate, což je store capital, je 9%. Market value, tady můžete vidět diverzifikaci celého portfolia na společnosti. Největší pozici má Kola, následovaná Intelem a nejmenší pozici Tattoo Chief. Tadyhle můžete vidět graf zisku, modrá část je vklad, červená zisk. Vidíte, že tady na tom Ehangu je to krásně vidět. Tadyhle to máme procentuálně znázorněno. Ehang 33%, Store Capital 22%, Intel mi to ani nezaměří, protože je to tak malý, ale je toto minus 0,09%. Takže jo, takže takhle vypadá moje portfolio, které se krásně rozrostlo, i díky tomu, že byla dobrá výplata, hodně času jsem teď trávil v práci, poslední 2 měsíce, abych právě měl ty výplaty dobrý, jedna kvůli Vánocům a jedna kvůli právě tady investování. Prosinec očekávám podobný update, v prosinci by bylo krásný, kdyby už tady svítilo čtyřmístné číslo přes $1000. Budu se o to snažit, aby to tak bylo. Ještě úplně nevím, co budu nakupovat, ale chtěl bych určitě rozšířit obě tady ty pozice v Ehangu i v Tattoo Chief. V Tattoo Chief, pokud se cena udrží do 16, a v Ehangu ještě jsem si to úplně nerozmyslel, ale za tyhle ceny si úplně nejsem jistý. I když pokud je můj price target $25 až $30, tak tady tohle je pořád dobrá cena. Musím si to rozmyslet a uvidíme hlavně, jak dopadne ten report. Pokud to po tom reportu vystřelí nahoru, tak už asi to nekoupím.
Pokud se u toho po tom reportu to udrží tady někde v těchto hodnotách, tak asi ještě dokoupím i e-hang. Tak jo, to by tedy byl měsíční update portfolia. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, dejte mi odběr, napište mi do komentářů, jestli se vám líbí moje volba nových akcí, moje volba dokoupených akcí, na jaké akcie bych se měl podívat, jaké vás osobně zajímají, a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou.